necítím se tady. Už se točí hlava. Creepy. Já snižím to ploci. Něco furt za námi slyším. Zdravím všechny u novýho videa. Dneska, dámy a pánové, budeme přespávat tady na tomhletom hradě. Jmenuje se Horní hrad. Každopádně lidi, jsem tady dneska s mojí ségrou. Ahoj. Můžete jí říkat Vanes, Vany. Vany Oli. Ne. Dneska to tady budeme nějak procházet, dokonce i v noci. Pokud jste ještě neviděli minulý video, jak jsme spali na zámku, určitě se na něj podívejte, protože jsme tam použili jeden přístroj. Každopádně jsem se ještě vybavila tentokrát víc a koupila jsem Spirit Box, který slouží na komunikaci s různýma entitami. Duchama. Teď vás tady nějak provedeme, jak tady všechno vypadá a tak. OK lidi, takže tohle je náš dnešní pokoj. Je tady strašně moc lůžek a ani nástrojík tady není. Tady je koupelna, můžu vám ukázat. Takhle nějak vypadá koupelna. Tady je sprcha, umyvadlo, tady nějak tak všechno a potom tady máme ještě záchod, takovej menší. Tak tady můžete třeba vidět kousek toho hradu. Jako je tady hezký výhled. Tady je trochu větu cimbuří, tamhle už jsou jenom lesy. A ani tady není signál skoro, takže hodně opuštěný. Jsi nějak tady prostě za tím lesem, ono je to ještě jako pár kilometrů, tam už jsou hranice s Německem. Takže celkem zajímavý. Hradní kapla do botanické zahrady. OK lidi, takže kam teď jdeme? Je botanická zahrada. Jdeme se na ní podívat, protože ta paní u pokladny říkala, že je jakoby hezká a že stojí za to, aby jsme se na ní podívali. Zkusíme potom se mít jako večer nebo ne? Nevím, tak můžeme to zkusit. Jdeme nějakou hroznou jakoby cestičkou. To se furt vejš a vejš mi přijde. Půjde pěkně. Jasně, že ta kapička je otevřená i v noci, takže tam určitě půjdeme taky, zkusíme to. To vypadá hodně dobře. Tak tady v noci se asi budu docela bát. Ano, já se mi na tomhle líbí, že fakt můžete tady procházet úplně celý. A řekl nám vloženě, že můžeme úplně kamkoliv. Takže nikdo to tu nehlídá. Nikdo to nehlídá nic. Je to úplně jedno, kam jdem. Se dojdem podívat, jsem asi i večer, no, ale ta cesta toho se celkem jako bojem. Protože to vypadá dost nebezpečně. Tak teď jsme přišli do té botanické zahrady. My jsme to předtím popletli, teď no, jsme jako dole tady pod tím. Tady se to totiž dá otevřít a my jsme nevěděli, jakože je to ono. Nevím, asi tam dolů nepůjdem úplně, to asi nechám bejt. Teď jsme tady lidi objevili jasmínku. Já jsem ji předtím vůbec neviděla, jakože. Yes! A kudy půjdem? Půjdeme asi tady nahoru. Docela malinký, to je pro hobity. Ježišmarja. Tady už se nikam ani nejde. Tam je taká zavřu. Jo. Dobře, že to víme, protože kdybychom sem šli večer, tak by to bylo na nic. A tohle to je kam? To řád se jde dolů. Tady bychom vyšli. Takhle dolů, tady ta socha. Teď jsme úplně nějakým sklepení, ne? Jinak já nevím, jestli jste to předtím slyšeli, jestli jsme to už řekli, ale ségra má něco s nohou, takže proto kulhá. Tady to je prý výstava obrazů Eduarda Barty nejspíš. Kam vidíme? Ježišmarja. Víš, se celkem sranda, že tady je napsaný moderní bydlení. Jako jo, no. A jsme v náhradě. Počkej, já jdu za tebou. Wow, ale tohle je hezký, jakože. No, když tohle to. Není tam něco napsanýho? S vámi kouknem. Vyloženě jenom andělíček. A nic k tomu. To je celkem creepy, když si to vezmeš. A tohle aspoň jsou jakoby okna. Ale tohle to nemají, tohle to je určitě nějaký. To já, že nevidím na dálku, já přišel, že tam vidím obličej a to je proto, že nevidím na dálku. Tady ta část je ještě jako neopravená a ta už je zrekonstruovaná, no. Asi nejspíš. Nedostala se sem asi žádný nepřítel, no. V té době. Tohle vypadá hodně creepy, ty vano. WTF? Já vám takhle natočím lidi nádvoří, oni jsou tady lidi, tak abych všechny nezatáčela. A takhle to ukážu vám, jak to vypadá zvenku, kde jsme teď byli. To je možná celý ten hrad, že jo? Počkej, takhle nevypadá vůbec. To fakt ne. Možná jak to vypadalo dřív, ne? To je ona, ta kaplička. A jo. Takže lidi, tady tohle je prý trofejní sál, kde jsou tyhle ty trofeje. Já jsem si všimla, že všude, kde jsme zatím byli, všude to jinak cítí. Jo, jinak cítí. Jsme byli táhle. Ano. Terasa. V proměnách času tady dokonce je vidět, jak to vypadalo dřív. 1970 a jako opravili to trochu asi, no. Já nevím, proč mi přijde, že tady, já nevím, na mě tady něco úplně něco bouchlo, tak jakoby. Necítím se tady, nevím, nebo ne úplně je, necítím se dobře, ale já jsem uviděla tohleto a nějak jo. To ve mně vyvolalo takový divný pocit. Harry Potter. Jo, něco takového. Šachy. Jak hráli.
takový jako reklamy, že asi jim to sponzorujou. Ale chtěla jsem říct lidi, jenom jsme jinak u Karlových Varů, je tady ten hrad. Je to tak, já nevím, 10 kilometrů plus minus. Myslím, že se furt dostáváme hrozně jako daleko. Tak teď jsme ve staré části, která ještě není zrekonstruovaná. Oh, to je ta místnost, co jsem viděla na Google mapách. Trošku bych se bála sem stoupnout. Je to takový měkký hrozně. To je fakt ta druhá budova. Vyloženě to tak jako obcházíme. Ty si můžete sednout. Co to je za obrázky? Jakože třeba tady žili, nebo? To už tohle nemůže být gotický, se na to podívejte. Pozor, ten výhled. A jak je to takový otevřený. Tam se asi ani nesmí, ne, si myslím. To je takový labirint, jo, pomalu. Dávaj si pozor, ať nespadneš. Aha. Čím dál tím víc zima na nějakých těch místech. Krepatí mi vlasy lidi. Je tady fakt jako vlhko, no. A tohle jsem taky viděla na Google mapách. Já jsem to tak jako projížděla. Takže půjdeme tále na to. Dávaj si pozor, ty schody jsou fakt... Středověku. Ej, no tak tohle bude... Cože? Ježišmarja. Jsem dala pozor na cestu. Mě už se točí hlava pomalu. Vysoko. To si děláš srandu, mi přijde, že už jsme už tak dvakrát u věž. Pane bože. Tak ty krása, to je výhled. Ty jo, koukejte ale lidi na ten kopec stále. No tady, co? Hej, ono to vůbec nebylo poznat. A jo. OK lidi, abysme vám řekli něco o nějaký historii, nebo celkově spíš takových povídkách, příbězích, který mají napsaný na stránkách vyloženě. Takže první takový příběh, tady byl někde v okolí horníci a říká se, že večer jsou vidět nějaký světýlka tady na kopcích a mělo by to naznačovat to, že pořád chodí do toho dolu, nebo jak bych to řekla. Ne? Další takový příběh, když byla 30letá válka, tak tady byly Švédové a jejich kapitán umřel u té brány, té hlavní brány a říká se, že pořád dohlíží na tady ten, na ten hrad. Každopádně třetí příběh. Tak před několika lety tady byl nalezen mrtvý muž. Byl to muž, který žil tady ve vsi a chodil sem hlídat ten hrad, no. Dobrý vlastní, vůle, dobrý no. Vůle. A našli ho jednou mrtvýho. Si nespáchal sebevraždu, že prostě ho někdo... A říká se, že kočky... Že od toho místa jako prchají. Jsou tu slyšet kroky, jak tu furt chodí a hlídá ten hrad. Tak jako když se tam podíváš, tak slyšíte vlastní ozvěnu, že nikdo neodpovídá. Tak tohleto místo je u takový té fontánky, jak jsme dneska byli. Ale jinak to nebyl žádný nějak starší muž, ale byl to vyloženě mladík. Chtěla jsem vám ukázat, co tady mám. K2MF detektor, který slouží k indikaci a znázornění síly elektromagnetického pole. Takže když je to teda tady třeba na červeném, tak to je úplně to nejvíc, co jde. Když je to takhle svítí jenom zeleně, tak to nic nezaznamenává právě teď. To mi v minulém videu psali, že tam mám nějaký tlačítko nebo něco takového. Žádný tlačítko na tom není, tady jsou jen šroubky vzadu, kam se dávala baterka, ale žádný tam prostě není. No, a ale koukej, jo? Jenom. Jo, už to začíná. A potom tu máme Spirit Box, ten slouží ke komunikaci s duchama. Střídá rychle nějaký rádiový stanice a tím vzniká bílý šum, kterýho nějak ty entity můžou mluvit, hovořit. Můžeme tam slyšet různý nějaký slova a prostě můžeme s nima takhle komunikovat. To dělá takový zvuk. A je tam vidět, i když se mění teplota. Jo, tady tohle tlačítko, já takhle se to zapíná, tady to zapnu. Červený, jako když je teplo větší a modrý, když se snižuje teplota. Každopádně, co dneska uděláme, bude to, že si sedneme někam k nějakému stolu nebo kamkoliv. Tam si právě dáme třeba tady tyhle přístroje a uděláme něco jako takového, co se nazývá seance. Není to vyvolávání duchu, ale je to komunikace s těma entitama, duchama, který už jsou tady přítomný. Fuj, tohle nechutný večer takhle. Lidi, tak už jdeme. Jdeme na to jedno místo, já budu mluvit spíš až tam. Stejně tohle to je teda hrozně scary. Nic. No teď už to nebliká, proběhlo to. Teď jsme došli do té místnosti, jak jsme vám říkali o tom mladíkovi. Tady je ta místnost, akorát asi jako my nemůžeme tady zasínat, no. Ale zatím to tady nikdy ani nepípalo. Pravděpodobně, těhle okem, podívej, tam jsou i mříže. Z nějakého asi důvodu, ne? Kde ty? Normálně jsem se lekla tahle tý hlavy lidi. Mě se udělal tak strašně špatně. No a vidíš, že jsou tady všude mříže? Zatím tohle vůbec jak nebliká. OK lidi, takže naše trošku seance, pak bych to ještě zkusila tam nahoře. Já to zapnu, ten spirit box. Je zaplay. Jestli tady s námi někdo chce komunikovat, tak můžete přes tady tohle zařízení. Zkuste se naladit na tuhle frekvenci a přesto s námi můžete komunikovat. Nastám tuto plotu. Přendám teď frekvenci.
Ne úplně, to zkusím na ty jiné. Tady mám lidi k tomu ještě sluchátka, který k tomu byly vyloženě takhle daný, který můžu zkusit, že by to mohlo být líp slyšet. Neuslyšíte to zase vy, ale zkusím to. Nic neslyším. Tak jo, jestli tady s námi někdo je a chce komunikovat, tak můžete přes tohle zařízení. Je tady někdo? Nic. Ne, je to taky jenom tu. Co to je? Počkej, já nevím. To restartuju. Třeba to byla moje ruka. Jak jako tvoje ruka? No jako, že jsem na to šáhla, protože to bylo červený, jako zvýšení teploty a ne snížení. Nic neslyším. Jako slyším, ale pořád to stejný dokolen. Tu frekvenci. Okej, dobře. Asi něco za námi přišlo. No. Půjdeme jinam. Lidi, co mě napadlo, fotit fotky. Takže já teď tady nafotím pár fotek s bleskem. Tady je zavřeno. Creepy. Tak jo, lidi, teď jsme v té lovecké nějaké místnosti, jak jsme byli předtím ve dne taky. Nějakého dobře se necítím dobře. Jestli tady něco je, tak můžete rozsvítit tady tohle světýlko. Tím, když použijete energie třeba našich přístrojů, naší kamery, naší baterky, hele, už? Jo. Trošku malinko. Jestli tady s náma chcete někdo komunikovat, tak to rozsvítte. Takhle se to, ale pane bože. Tak jo, ještě jedno. Jestli tady je s náma nějaká entita, duše, člověk, můžete rozsvítit tady tohle světýlko. Já to sem takhle položím. Můžete to rozsvítit, využít energie našich zařízení, baterku, naší kamery, všeho možného. A můžete rozsvítit to světýlko. Zatím mě. Tak já popojdu s tím třeba. Nic se divný, že na tom zámku nám to fakt dělalo pořád. A tady? Tak je leda, že by tu nic nebylo, no. Třeba v téhle místnosti ne? Ať je zavřeno, když to. To je kočka. To je kočka. Ahoj. Ty tady spinkáš. Já se na nás podívat. Vůbec jí nezajímáme, všimla se? Je pořád stejný. Takový to, jak je to ještě nepopravený. Tak tam jsem se vůbec necítila dobře. Kousek a vrátit se, když tak. Já si to pamatuju. Už je to takový divný zvuk, asi je celá bohyb. Asi je tam voda, si myslím. Co? Tady to bylo. Rozmazávala se, rozmazuje se kamera, mám husinu, já chci pryč. Okej, dobře? Dobře, počkej, můžeš teď úplně přestat, když to. Já to zapnu. Já nemám dobrý pocit, mám nějaký divný hrozně pocit. Stojíme tady blbě, takže já půjdu rychle, jo, na to. Proč blbě? Je rozmazaná kamera, to není dobrý. Já dřív, protože držím světla a tady. Jestli tady s náma něco je, co bych chtěla komunikovat, můžete komunikovat přes tady tenhle box, přes tady tohle zařízení. Nic. Já bych šla možná víš kam teda na to nádvoří. Na ta kočka. To ještě po mně vysvětlo. Maria, já nevím, pane bože, já jsem si úplně lekla, ona si jde. Já bych šla k tomuhle. Co to je? Co? Ty zvuky. To může být víře. Tady se říkalo o tomhletom, o téhle bráně. Tady měl být ten kapitán, takže půjdeme na to. Mám ho oslovovat, já asi budu oslovovat. Můžeš. No, jinou řečí možná. Pane kapitáne, tady jinak jako kdybys, pokud tady s námi jste, prosím o rozsvícení tohoto zařízení. Nic není. Tak já zkusím ten box. Dopřetnu. Ježišmarja, já jsem ráda, že tam už něco mluví. Já jsem chytila rádio. Zkusím jít ještě na to nádvoří. Já jsem se hnula a je to zase pryč. Posezeníčko. Tady to bylo. Chápeš to, ale prostě... To vždycky zmizí, ne? Jo. Tady, dobře. Komunikujeme, okej. Okay. Dobře, neodcházejte, kdo stojí s námi, jste? Asi odejít nechtěj, bych řekla.
Dobře, můžete využít baterky našeho foťáku, našeho to a využít a probliknout tady, přesně jak to teď děláte. Pokud chcete komunikovat, prosím, zablikejte s tím. Doháje, to byla kočka. To byla kočka. Byla to kočka? Já si myslím, že to byla kočka. Tady nic není, ozávod, normálně. Ale koukej, koukej. Co je? Ježišmarja. Z toho špatně. Já to taky budu natáčet druhou kamerou. Pokud tady s náma něco je a chce tady s náma komunikovat. Předtím to svítilo prostě a teď to zase nesvítí. Asi je nebavíme. Zapnu ten spirit box a chce komunikovat. Můžete přestavit tohle zařízení. Zapnu ještě ten teploměr. OK. Dobře. Chápu, rozumím. Měl by se mít zapnout oboje najednou, aby to nemátlo. Na chvilku vypneme. Tady tohle. OK. Co to znamená? Znamená snížení teploty. Dobře. OK, chápu. Já vím. Já cítím vánek. Já taky. A mám husíky. OK, dobře. Tak já teploměr vypnu. Já tomu rozumím. Dobře, chápu. Oni se snaží asi. Cítím, že se přese lavička sem. Je změna teploty. Lidi, tady je najednou hrozná zima, jako bez srandy. To vypnu. Proč mám pocit pořád, že za námi něco je, že něco furt za námi slyším, nějaký hejbání nebo šustí? Naposled se vás ptám, jestli tady s náma někdo je a chce komunikovat. Prosím, rozsvíte toto světlo na tom zařízení. Fuj, tak teď ve mně hrklo. Co tam je? Já nevím, já tam nevidím, počkej, já tam nasvítím tímhle. Jakože reálně tam bylo něco slyšet, jak tu se reálně tu bylo. Já to slyším ale všude, tady okolo nás. Zapínáme tohle. Prosím, úplně naposled, pokud s náma tady něco chce komunikovat. Slyšíš tam něco? Jo, no slyším tam něco to. Co tohle? To se mi nelíbí. Větřík je najednou takový. Já nevím, mě přijde, že tohle je prostě pro ně lepší. Já nevím, no tady to pro ně. A tady to zrovna netatáčím. No tak teď to zrovna blikalo a neměli jsme zapnout kameru. Hele. Viděl jsi to? Hmm. Natáčej to. Hmm. OK, vidíš to? A mám husinu z toho. Fakt? Úplně. Jo. Já myslím, že jsme to docela... Mně přijde, že jsem viděla orbí. Jo. Hele. Takže dobré ráno, dámy a pánové, přežili jsme nějak tady tu noc. Je 8:32. Každopádně nějak po 4. hodině v noci byly slyšet nahoře kroky, jak kdyby někdo chodil. A nemohla jsem spát, zase jsem prosím nějaký noční můry. Když tady bude hodně lajků, tak natočím další takovýhle video. Pište třeba dolů do komentářů, jaký místo byste chtěli příště. A jestli třeba znáte nějaký místo, kde jsou paranormální jevy a mohli bychom se tam třeba ubytovat nebo prostě na noc tam jít a něco takového natočit znova. Jinak až teď ráno jsem se dívala na ty fotky a zatím jsem tam nic moc neviděla, ale dáváme se do videa, třeba se na ně můžete podívat a zkouknout to, jestli tam třeba neuvidíte něco vy. Každopádně videa vychází každý čtvrtek ve 13:30 a každou neděli ve 12:00, takže si nezapomeňte nařídit budíky a já se nás budu těšit zase příště.